Dobrý den, mám tady další výklad karet, který se inspiroval vaším dotazem. A tady tenhle dotaz jsem dostala do e-mailu. A jenom pro ty z vás, kteří mi teda posíláte dotazy, ať už do e-mailu nebo do komentářů, tak abyste si dokázali udělat obrázek o tom, kdy se můžu dostat na váš dotaz, tak tahle otázka, tenhle e-mail mi přišel do mailu někdy v první polovině března. A já ještě než se do toho pustím, tak já bych vám chtěla moc poděkovat za všechny lajky, které dáváte mým videím. A chtěla bych vám poděkovat za komentáře i za ty vaše e-maily, které mi posíláte. A rovnou se omluvím, že neodpovídám, to fakt nestíhám, takže a nicméně všechno čtu, a neznamená to, že neodpovídám, že vás ignoruju, a to vůbec ne, já z toho opravdu moc vážím. A takže děkuju vám za tu vaši podporu, mě to neskutečně těší. Tak a teď se pojďme podívat už na ten dotaz, ať to nezdržuju. A ten dotaz mi psala žena a týká se našeho oblíbeného tématu a vztahu. A tady tahle žena mi psala teda o vztahu s mužem, který trval několik let. A nicméně ten vztah tady s tímhle mužem nebyl úplně jednoduchý, spíš naopak bylo to docela těžké pro ní. A protože ten muž kromě toho vztahu s ní vyhledával ještě takové románky i jako s jinými ženami, takže se s ním několikrát rozešla během těch let, co spolu byli, ale nikdy to nedokázala ukončit úplně. A tak se vždycky po nějaké době teda k němu vrátila a zase se to vrátilo teda do starých kolejí, a že to všechno šlo prostě podle toho, jak to vyhovovalo tomu muži. A té ženě teda před několika týdny došla trpělivost a definitivně teda utnula veškerou komunikaci tady s tímhle mužem, ale moc se tím trápí, moc jí to trápí a tak mě prosila, jestli bych se nepodívala karet a jestli bych se nezeptala karet a jestli by se mu neměla ještě ozvat, jestli by ho neměla zkusit nějakým způsobem kontaktovat a jestli by to ještě teda nemohlo nějakým způsobem se zlepšit nebo začít jít jinak, začít jít tak trošku podle jejich představ. Jestli by se ten muž mohl změnit, protože říkala, že s těmi ostatními ženami teda vždycky vydržel jenom krátkou dobu a s ní vydržel vždycky, nebo s ní byl de facto jako dlouho, několik let. Tak jo, půjdeme na to. Pojďme se na to podívat. Já jsem si vzala tentokrát tarot magického měsíce a k němu jako takovou závěrečnou tečku jsem si vytáhla jednu kartu z karet kouzelné mapy. Tak, když se dívám na ty karty, já si myslím, že tady tenhle vztah s tím mužem, on vám přišel do života z nějakého důvodu. A právě možná díky tomu, že tady mám tu kartu proměna a pak tady mám dvě karty, které teda naznačují na to zahloubání se sami do sebe a uspořádání si toho našeho žebříčku hodnot, tak já bych řekla, že tenhle vztah vám přišel do života proto, abyste si něco uvědomila a možná právě proto jste se k němu pořád vracela, protože během těch let, co jste byla tady s tímhle mužem, a tak vy jste možná nepochopila úplně tu lekci, kterou vám vesmír prostřednictvím tohoto muže jako dával. A proto jste se od něj nedokázala odpoutat, proto jste se k sobě teda pořád vraceli. Já možná začnu tou sedmičkou poháru, to je karta, která hovoří o nějakých iluzích. Vy jste si možná naprojektovala tady toho, do toho muže nějaké své představy, nějaké svoje sny, nějaké touhy, ale oni většinou tady na téhle kartě, na té sedmičce poháru, to bývají takové tak trošku jako vzdušné zámky. Sny, které nejsou založené úplně na reálném základě, sny, které se můžou jedním možná mírným vánkem rozplynout. A tahle karta hovoří o situacích, na které nahlížíme skrz sklíčka těch růžových brýlí, takže tam se může velmi snadno stát, že spadneme na zem.
že opravdu máme nějaké očekávání, které vůbec neodpovídá realitě a že si sníme prostě o něčem, co nemá vůbec reálný základ a může se nám stát, že tady z toho našeho snu velmi tvrdě teda vystřízlivíme. Takže já bych řekla, že je na čase už sundat si ty růžové brýle, začít teda pohlížet na tu situaci, na toho člověka reálně. A i díky těm ostatním kartám opravdu, které tady jsou, opravdu zkusit si sama v sobě vyřešit, jestli tady tohle je opravdu někdo a něco, a co my ve svém životě chceme, po čem opravdu toužíme. A já se nedivím tomu, že jste tím mužem takovýmhle způsobem třeba byla okouzlená, jo? Že jste se do něj zamilovala. Tady mám rytíře holí. Rytíř holí, to je prostě vtělený temperament. A to je člověk, který do toho našeho života přijede jako taková ohnivá střela. A převrátí v tom našem životě všechno vzhůru nohama a dokáže v nás vzbudit nejenom teda ty vášně, ale takové jako naděje na to, že by to s tímhle člověkem mohlo teda vyjít. A on do toho vztahu vjede jako uragán a může tam přinést i nám do toho života takové nějaké jako až bláznivé zamilování se. A zamilování se možná bez toho, aniž bychom řešili následky tady té lásky, následky tady toho zamilování. A určitě tam byly prostě vášně, určitě jste k němu se cítila nějakým způsobem jako neodolatelně přitahovaná. Ale on to takhle má, ten rytíř holí, že prostě vjede do toho života a vjede do té lásky. On je horkokrevný, on je prostě tady tohle je nejhorkokrevnější karta tarotu. Ale tím, jak vjede do toho našeho života, tak se může stát lehce i to, že časem ho to přestane bavit a prostě odjede. Odjede možná bez vysvětlení z toho vztahu, z toho našeho života a jede zase prostě někam dál. Jestli chceme teda v našem životě někoho, na koho bude spoleh, na koho se teda budeme moct spolehnout, že platí jeho slovo nejenom dneska, ale i za týden, za 14 dní, za měsíc, tak u tady tohohle rytíře holí to nenajdeme. Tady v tom tarotu magického měsíce ono to není jako tak vidět, tady je celkem klidný muž, který teda drží tu svoji hůl a možná tak jako opravdový rytíř tam pokleká na to koleno a normálně třeba v Rider-Waite tarotu tam je to opravdu anebo i v tom mucha tarotu. V Pictorialky tarotu, tam je to muž, který teda jede na tom koni opravdu a máte pocit, že ho nezastaví ani zeď. A takže takhle on se přiřítí do toho našeho života, tak prostě jako spontánně a oni jsou opravdu charismatičtí. Tady tohle to je člověk, do kterého se velmi snadno žena dokáže zamilovat, takže to tak trošku chápu. Ale fakt se na něj nedá spolehnout. A teď jde o to, jestli opravdu tohle chcete v tom svém životě, anebo jestli už tam chcete možná trošku méně těch vášní, ale takovou trošku větší stabilitu. Vy se možná s tou čtyřkou pentaklů pořád tak jako držíte toho vztahu toho člověka a máte pocit, že to nemůžete pustit. A možná třeba i proto, že máte strach, že když pustíte si tady tenhle vztah a tady tohle muže z toho života, že pak jako zůstanete sama. A možná to je způsobené opravdu strachem z nějaké upuštěnosti. Ale já bych řekla, že tady tohle, tady tenhle váš vztah, tady s tímhle mužem a že to je ten typický vztah s tím karmickým nebo osudovým partnerem, který má nás něco naučit proto a má nás někam posunout proto, aby ta naše duše vyrostla a aby byla teda připravená potom už pro toho duchovního partnera. A
Podívejte se na tu kartu, tam je prostě žena, která si tak jako na sílu a na moc drží ten svůj pentakl, nechce ho pustit teda s rukou, ale přitom nevypadá moc šťastně. Nevypadá moc spokojeně a spíš vypadá docela smutně, takže takhle si myslím, že se aktuálně, anebo že i během toho vztahu v průběhu těch let, co jste se teda přizpůsobovala těm podmínkám toho rytíře holí, že jste se takhle cítila. A jestli se ptáte teda, jak to, že s vámi vydržel tak dlouho, a když všechny ty ostatní paralelní vztahy teda s těmi ostatními ženami skončily poměrně brzo, a tak nedivte se tomu, vy jste možná byla jediná, která mu to tolerovala, tak podeď by s váma teda nevydrželo tak dlouho. To by mu asi žádná jiná žena netolerovala, když by jí řekl, že kromě ní teda udržuje vztah ještě s nějakými jinými ženami a že se nikdy nezlepší, že se nikdy nezmění. A zkuste se zamyslet nad tím, jestli opravdu jako tady tohle ve svém životě chcete. Já si myslím, že tenhle muž vám přišel do života proto, aby vás naučil větší lásce sama k sobě a větší úctě sama k sobě. A možná jako víc fakt myslet sama na sebe a začít žít ten život podle svého, podle těch svých představ a ne se pořád jako přizpůsobovat představám někoho jiného a přizpůsobovat se životu někoho jiného. Proto vám asi tenhle vztah přišel do života. Jestli se to opakovalo nějak cyklicky, jestli jste se teda rozcházeli a pak se k sobě vraceli, tak věřím tomu, že potom ta rána do toho zátylku od něj přišla a mnohem dříve, že se to tak jako zkracovalo to období, kdy teda přišla nějaká ta další žena, ten další paralelní vztah. A že to přišlo s větší intenzitou. Protože ten vesmír opravdu, on vám opakoval ty lekce tady s tímhle mužem, a protože jste je pořád jako nepochopila. A tak to přišlo s větší razancí, s větší kadencí a dříve, a pokaždé, proto, aby jste konečně už ty oči jako otevřela. A teď si myslím, že už by bylo opravdu i díky té desíci mečů vhodné to ukončit definitivně. Opravdu to nechat už jako umřít, nechat minulost v minulosti. Tady tohle už by měl být definitivní konec, jo. A tam určitě během těch let, které jste teda prožila tady po boku toho muže, tak tam určitě došlo k nějaké ztrátě iluzí o tom muži. Neprobouzejte je už v sobě. A neprobouzejte už v sobě tu touhu po tom dalším životě s ním, protože to už prostě opravdu není něco, co by se mělo křísit z mrtvých. A tady je potřeba fakt jako radikálně to utnout a těšit se na to lepší. Brát to tak, že vám skončilo nějaké špatné období ve vašem životě, období teda, které vám přineslo spoustu poučení a spoustu lekcí. A teď už na vás může čekat něco lepšího, když se k tomu zase nevrátíte. Samozřejmě to rozhodnutí záleží na vás, jo. Každý z nás si utváří ten život sám. Ale tady tahle karta, ta desítka mečů, ona opravdu radí nechat to být, nechat to v minulosti. Možná se cítíte tak, že jako by vám někdo zabrl všech těch 10 mečů jako dozad. A věřím tomu, že to takhle může být. Jo, možná si myslíte, že horší už to být nemůže, ale věřte tomu, že z toho dna, na kterém se teď asi cítíte, vede jenom cesta vzhůru. Ono se to už teď může jenom zlepšovat. Když už mu nedáte tu svoji sílu, když už mu nedáte tu svoji energii a když se zvednete z té země na ta kolena a potom na ty nohy a začnete konečně myslet sama na sebe. A my tady máme toho Vyselce a já tady tuhle kartu mám poměrně ráda. Ona nám naznačuje, že v našem životě přišla nějaká zkouška, a že jsme se možná ocitli v nějaké slepé uličce, ale teď je teda potřeba se zahloubat sám do sebe, možná tak trošku si přeházet žebříček hodnout, možná si sám v sobě tak nějak jako uspořádat, co do toho našeho života patří a co už tam
a nepatří, stáhnout se sami do sebe, možná tak trošku jako zastavit čas a zkusit z té nepříjemné situace, z té patové situace, ve které jsme se ocitli, a nějakým způsobem vybruslit tak, že se na situaci, na lidi kolem a možná i na sebe podíváme úplně z jiného úhlu pohledu. Jestliže ten vztah, který teď teda skončil, jestliže nefungoval a nefungoval podle našich představ, tak tady díky téhle kartě máme obrovskou šanci přijít na to proč. Co teda bylo špatně, že nám ten vztah nepřinášel to, co bychom od života očekávali. A díky tomu, že tady vedle toho veselce je teda dvojka mečů na jedné straně a na druhé straně je vůz, tak já si myslím, že tady bude potřeba si tak nějak jako probrat, jestli vy chcete dál teda tam se přizpůsobovat tomu člověku, dál tam teda zavírat oči před tím, co se vám nelíbí na tom jeho jednání, tak jako ta žena na té dvojce mečů má teda tu pásku přes ty oči. A jestli opravdu chcete předstírat, že vás to nezraňuje to jeho jednání, a že se vlastně nic neděje, když teda dělá něco, co vás mrzí, co vás bolí, a nebo jestli chcete se z toho vztahu vymanit, jestli se chcete osamostatnit díky té kartě vůz, jestli chcete konečně vzít ty opratě toho svého pomyslného života, toho svého pomyslného vozu do rukou pevně a jestli si ho chcete začít řídit sama podle svých představ. Jestli chcete, tak jako ta žena na té kartě, která tam teda sedí na voze a jede nějakou mlhou, a jestli chcete vyjet z toho lesa plného mlhy a někam do prostředí, které pro vás bude mnohem příjemnější. Vůz naznačuje odchod nebo možná útěk z nějakého starého vztahu a může přinášet nové jaro, ale vy si to musíte dovolit. Možná se budete připadat, ačkoliv teda ta krajina, ve které jste teď, tak jak to vidíme na té kartě vůz, ačkoliv je teda plná mlhy a možná nehostinná, ta situace, ve které teď jste, nepřináší vám nějaké jako radostné věci, tak vy možná v ní, v té situaci nebo v té krajině setrváváte proto, že to je nějaká jakási jako jistota pro vás a máte pocit, že když byste se z téhle situace někam pohnuli, tak se vydáváte někam do nejistoty. Že z toho důvěrně známého prostředí vyjedete někam jinam a nevíte úplně, co vás tam čeká. Ale ten vůz, on vám může přinést ten čerstvý vítr do plachet a skoncování s něčím, co už do toho vašeho života jako nepatří. On vůz mluví taky o dospění, o nějakém jako růstu, o posunu vpřed. A o tom, že ta naše duše nás povede za tou svojí touhou, za tím, po čem ta duše touží, za tím svým cílem. A já bych možná opravdu radila zkusit to. Nebojte se toho. Ale nebojte se toho, že když opustíte tady toho muže, když opustíte tenhle vztah, který vám ale stejně nepřinášel to, co vy byste si v životě přála. A nebojte se toho, že zůstanete sama. A možná ale chviličku si opravdu i díky té čtyřce mečů vezměte si čas sama pro sebe na to, abyste si opravdu pořádně srovnala všechno v hlavě. Vy možná budete mít pocit, že se všechno kolem zastavilo, ale ono se tam něco bude dít. Bude se tam dít něco na té, dejme tomu, vyšší úrovni.
Tady tahle karta, ona přináší možná takovou tu touhu nebo možnost získání vnitřní rovnováhy právě díky tomu, že se stáhneme sami do sebe, že si dovolíme nějaký odpočinek a že si dovolíme to uspořádání těch myšlenek našich. Takové to sklidnění. Jo, a možná je teď na čase prostě nabrat ty síly k dalšímu životu. A než se do něčeho teda pustíte, než se možná pustíte třeba do nějakého dalšího nového vztahu, tak bude potřeba srovnat si to všechno v hlavě. A opravdu už možná přijdete na to, že je potřeba žít ten život po svém. A žít ten život tak, aby to naplňovalo vás, žít svůj život. A třeba vás tady tenhle muž to jako konečně naučil, nebo může naučit. A žít si svůj život podle svého, nepřizpůsobovat se podmínkám někoho jiného, které nám nevyhovují, jenom proto, abychom nebyli sami. Ona samota někdy na nějakou dobu je prospěšná, protože tam dostáváme takovou tu šanci opravdu přehodnotit si žebříček svých hodnot. Já se ještě podívám na tu kartu proměna. A já si myslím, že i díky ní vám ty karty naznačují, že máte teď obrovskou příležitost ten život svůj změnit. A fakt vzít ho do těch vlastních rukou a konečně ho začít žít tak, a jak si to představujete vy. To teda 25 z karet kouzelné mapy. Tak se pojdeme podívat, co nám říká ta doprovodná kniha. Proměna. Nacházíte se v procesu hluboké a krásné proměny. Teď ten základ karty, teda přímo přímá pozice. Motýli si svá křídla zaslouží svým velkým úsilím. Proces proměny je často bolestivý, protože se neobejde beze ztrát a obětí. Když se měníte z jedné formy do jiné, musí nějaká vaše část umřít. Není jednoduché odevzdat se osudu, a hlavně pokud jste zvyklí o svém životě a o tom, jak ho žijete, určitým způsobem přemýšlet. Podobně jako had schazuje svou mrtvou kůži, nebo housenka umírá, aby se mohl zrodit motýl, i vy musíte opustit své staré myšlenky a přijmout nevyhnutelnou změnu, abyste mohli žít tím nejlepším možným životem. Možná se od vás žádá, abyste se zbavili nízké sebeúcty, snu, který už vám neslouží, vztahu, který vás vyčerpává, nebo nezdravých zvyků. Navzdory strachu se musíte vyrovnat s tím, že teď přišel váš čas proměny. Bude to vyžadovat určitou ztrátu, ale bude se vám líbit, kým se stanete potom. Vidíte, to z vás se může stát nádherný motýl. Já vám ještě přečtu obrácenou pozici, to by mohlo být něco, co ještě teda potřeba vyřešit nebo pročistit, a aby se z vás stal ten admirál babočka. Dobrá. Jsou doby zmatku a temnoty. Podobné bolestem růstu, jaké prožívá housenka v procesu proměny v motýla. Máme tendenci očekávat to nejhorší. Kdykoliv se objeví první známky problému. Třeba když je nám něco odebráno, nebo jsme zkoušeni nechtěnými okolnostmi, které nás nutí vzdát se starých představ o tom, jaký má život být. Vy nejste oběť. Jenom teď prožíváte dočasně nepříjemné období, kterým musíme projít všichni, než se nám odhalí krása. Tak. Máte nádhernou příležitost vyrůst. Tak ji nepropásněte. A já popřeju tazatelce a samozřejmě i vám všem krásný den. A mějte se krásně a mějte se hlavně rádi. Ahoj.